No, tak samozřejmě jsem byl rád, že mě pozvali, ale byl jsem dost nervózní a jsem nervózní stále, takže doufám, že bude všechno v pohodě. Nemám, vůbec nemám, protože jeho otázky jsou tak nevyzpytatelné, že vůbec nevím a netuším, na co se mě bude ptát. Zajímá mě, jaký vlastně doopravdy je. To mě zajímá snad nejvíc. Mám trému trošku, mám, ale doufám, že až se začne, tak opadne.